V rámci této krátké ukázky bych se ráda zaměřila na zpětnou vazbu, její pravidla a podmínky jejího dávání. Seminář jsem koncipovala do 4 základních bloků, se kterými bych vás ráda seznámila. První blok je poskytování a přijímání zpětné vazby. Byla bych ráda, kdybychom si společně na konci tohoto bloku uvědomili, že zpětná vazba je vždy reakce pouze na danou situaci nebo na nějaký výsledek, výstup z činnosti. V žádném případě by se neměla týkat osobních vlastností člověka. Druhý blok je pozitivní a negativní zpětná vazba. Pozitivní zpětná vazba. Kdybychom všechny jenom chválili, tak tady asi dneska nemusíme být. Nicméně život nás dostává do situací, kdy musíme i reagovat negativní zpětnou vazbou na činnost našich podřízených. A nebo, což je horší případ, jsme sami téhleté negativní zpětné vazbě podrobeni. Jako všechno v životě, i toto má své pravidla a cílem tohoto bloku je seznámit se s těmito pravidly a naučit se s nimi pracovat. Třetím blokem je nápravná zpětná vazba. Nápravnou zpětnou vazbu použijete v okamžiku, kdy budete chtít řešit, řekněme, disciplinární problémy nebo ukáznit nějakého pracovníka, který se vymezuje limitům, které vlastně jakoby máme pro něho nastavené a dáváme mu. Posledním blokem je systematická zpětná vazba. Pokud dáváte anebo se účastníte hodnotících pohovorů, ať už na straně hodnotitele nebo hodnoceného, asi jste se setkali se slovním spojením systematická zpětná vazba. Má svá negativa, ovšem má rozhodně víc pozitiv. Pozitivum na systematické zpětné vazbě je, že na ní si vyjdeme časově nějakým způsobem vstříc člověkem, který je proti nám. Připravujeme se na ní. Není to věc okamžité nálady. To znamená, že i emoce, které v sobě v případě těch negativních poznatků máme, umíme utlumit. A člověk, který je proti nám, tak vlastně umí s těmi emocemi stejně pracovat, protože si je vědom toho, co v tom daném období, řekněme, neprovedl úplně nejlépe. Na druhou stranu, na toho člověka, který jí dává tuto systematickou zpětnou vazbu, to klade vysoké nároky na jeho přípravu na sběr informací, protože nemůže být nic horšího, než dávat systematickou zpětnou vazbu bez systému. Takže to byly základní 4 bloky: poskytování a přijímání zpětné vazby, pozitivní a negativní zpětná vazba, nápravná zpětná vazba a systematická zpětná vazba, které by měly vlastně tvořit základ daného semináře. Tak jak jsem řekla, jsou to bloky a mezi bloky, kromě přestávek, bych byla ráda, kdybychom zařadili i videotrénink. Videotrénink toho, abychom si mohli vyzkoušet konkrétní situace, konkrétní příklady z vašeho života. Protože jak lépe si dát zpětnou vazbu, než na konkrétních příkladech z toho, co prožíváte denně v zaměstnání. Máte úžasnou šanci se podívat sami na sebe z pohledu vašich kolegů či pohledem mým a uvědomit si, jestli máte ještě někde nějaké příležitosti pro zlepšování se svým kolegům. Cílem vlastně toho našeho semináře bude osvojit si principy, osvojit si struktury zpětné vazby a najít rozdíl mezi reflexí a zpětnou vazbou. Já doufám, že se vám bude seminář líbit a že spolu strávíme hodně pěkných chvil.